srazu ty pičo, vole, ty nic jsem viděl. No, to je hodně ústý tady, ty vole. Co mě až tou druhou točíš, jo. Jo, to jsem asi mohl. Jdu za ní, vole. Tím čurákem. Ty krávo, vole. Hodně dost, ne? Jim to potřešeno. Co mi tady? Jo, ale to doprava, ty vole. Ne, tam je červená, vole, co na ně. Tak jdi doprava do piče, vole. Seru do piči, jeď si kundáku. Ty já vůbec se tam neviděl, vole. No, bylo tam vidět doprava. A vidíš tak houk. Houk? Tady houk? Co děláš, vole, já houkám, vole. Houk? Houk. No, ještě, že si uhnu, ty čoráku zasranej. Padni, ty taky vypadni, vole. No, co strava dobrý? Strava zatím dobrý. Špatný. To ten čurák, vole. Za tou ochrávkou je to dobrý. Piči, čoráci, ty vole, u mě té, vole. Zatím tady jako pomalejš, protože vidím pěknou piču. Ty kravské hovno. Dobrý? Ty klejš? Ty vole, to bych tě svým zimáčku neměl dělat, ty vole. No, vidíš. Stůj ty kokoté, ty vole, piči! Tam sem jezdíš! Nezrošuj, pičo, ty vole! No tak kdy viděl, aby mi to měl, ne, ty vole, dement. Prdele, vole. Ale Rokycany, no, jasně, nějaký čurák, vole, z Rokycan. No, nějak chytrý člověk, vole, tam to. No, to mě napálí, tady to, ty vole. Ty vole, pozadí přešli to Rokycany, vole. To je nějaký čurák z Rokycan, vole, prostě. Hej, počkejte, kolik je půl? Kdo natáčí, že si jdete? To nejlepší